Potěšte se lahodnou chutí 100% ovocné nebo zeleninové šťávy z odšťavňovače Concept. Odšťavňovač Concept s příkonem 850 W vám umožní připravit na jednou až 1 litr čerstvé šťávy díky velké nádobě na šťávu a zásobníku na dužninu. Kvalitní čerstvý džus si připravíme doma v odšťavňovači Concept snadno a rychle. Základním požadavkem našich zákazníků bývá vysoký příkon. U odšťavňovače Concept je příkon 850 W, což nám zajistí vyšší otáčky a tím kvalitní a rychlou přípravu nápojů. O bezpečnost při práci se nám stará důmyslný bezpečnostní systém, který zabrání spuštění přístroje, pokud není vše ve správné poloze. Přístroj lze zapnout až po uzavření nádoby nerezovou svorkou. Pro odšťavňování bez námahy nabízí odšťavňovač dvě nastavení rychlosti. Pro měkké plody s vyšším obsahem šťáv a tvrdé plody s nižším obsahem šťáv. Odšťavňovač by měl být zpočátku nastaven na rychlost nižší a dle druhu ovoce či zeleniny jeho rychlost zvýšit. Jistě oceníte u odšťavňovače rozebíratelnost a snadné čištění. Díky protiskluzovým nožičkám se při přípravě džusu drží spotřebič pevně na lince a tím zajistí bezpečnou přípravu nápojů. Díky mimořádně dlouhé plnící trubici, vhodné i pro celá jablka, již nemusíte jednotlivé plody krájet, loupat nebo z nich odstraňovat pecky. Jako příslušenství doporučujeme krabičky pro ukládání ovoce a zeleniny, prodlužovačku a rozbočku. S odšťavňovačem Concept bude příprava chutných a zdravých nápojů radostí každého. Pro milovníky čerstvých ovocných nebo zeleninových šťáv je proto kvalitní odšťavňovač nezbytným pomocníkem do kuchyně. Doplňovat pravidelně vitamíny, to je prostě OK.